Co profesionální fotbalisti ve skutečnosti jí? V dnešním videu se podíváme na to, co jí Messi, Ronaldo, ale také na zvláštní úchylky jiných slavných fotbalistů, kteří mají problém se stravou. Začneme Messim a většina fotbalistů jí zdravě. Ale když se vrátíme zpátky do roku 2003, kdy Messimu bylo 18 let, tak jeho životospráva byla úplně stejná jako všech jiných teenagerů, kterým je prostě 17, 18, 19 let. Sama nezdravá jídla, pizza, různé sladkosti, fast foody, sladké pití jako například Coca-Cola a tak dále. Připomínám, že v tuhle chvíli byl Messi už profesionální fotbalista, ale zdravá životospráva bylo asi to poslední, nad čím tehdy přemýšlel. Ve skutečnosti byl závislý na takzvaném junk foodu. Jeho dieta se jenom zhoršovala. Jiné to nebylo ani po zápasech nebo po cvičení ve fitku. Místo toho, aby si Messi po zápase případně tréninku dal jídlo, které doplní jeho živiny nebo protein, tak si dal radši burgery ve fast foodu a zapil to Coca-Colou. A ten Hazard v tom Real Madrid pokukuje, že si dává taky burgery, ale forma nikde. Bohužel na každýho to takhle nefunguje. Každopádně je šílený, že se šířily příběhy o tom, že Messi nedokáže zůstat jeden den bez toho, aby se nenapil slazeného pití. Ještě bláznivější ale je, že už tehdy začínal patřit k nejlepším fotbalistům světa. Ničil jednu obranu za druhou, obdivoval ho úplně celý svět a to vše mu fungovalo i přes špatnou životosprávu. Takže co mu někdo mohl říct? Jako, mohl mu někdo něco vytknout? Těžko. Jenže postupem času se Messiho životospráva začala ukazovat jako velký problém a postupně začalo zvracet. A to úplně všude. Během zápasů, v útrobách stadionu, na tréninku, zkrátka všude, kde vykonával velkou fyzickou aktivitu. Messi se to dlouhou dobu snažil držet jako tajemství, ale ve světě fotbalu je tolik kamer a řeší se každá maličkost, takže to, že jeden z nejlepších hráčů na světě zvrací při zápasech, fanouškům samozřejmě uniknout nemohlo. No a pro média to bylo téma číslo jedna. Nicméně tohle bylo dost možná znamení, které Messi potřeboval. Řešil to celý svět, takže i to možná Messi mu pomohlo, aby tento problém začal řešit, respektive to pomohlo lidem okolo něj, aby je Messi více poslouchal a upravil svůj jídelníček. I proto byl Leo otevřený navštívit specialistu, který mu řekl, že jeho životospráva v kombinaci s náročným životem profesionálního fotbalisty mu mohla ukončit nejenom kariéru, ale kdyby s tím pokračoval, tak dokonce i jeho život. Tohle byl pro Messiho hlavní budíček, aby svou stravu změnil. S touto změnou mu pomohli i v Barceloně. Aby si nemohl koupit žádné sladké pití, tak klub odstranil naprosto všechny automaty v klubových prostorech, zkrátka, aby si Messi nemohl vůbec nic koupit. Klub mu tedy šel naproti, aby se Messi své závislosti zbavil. Zároveň si Messi najmul vlastního kuchaře, který mu vařil zdravá jídla. Messi začal jíst zdravě a nejenom, že si zachránil kariéru, ale momentálně mu je 34 let a stále je na vrcholu svých sil. Sice první sezona v Paříži se mu příliš nepovedla, a je to spíše zklamání, ale to nic nemění na tom, že kdyby svůj jídelníček nezměnil, tak by fotbal už dávno nehrál. Ale dneska je to jeden z nejlepších fotbalistů historie a jeho kariéra ani zdaleka nekončí. Další případ, který tady máme, tak je Max Kruse. Což není extrémně známý fotbalista, ale počkejte si na to, jakou on má úchylku. To nejsou sakra fast foody a myslím si, že tady budete hodně překvapený. Já jsem zvědavý, jestli to má někdo z vás. V roce 2016 hrál Max Kruse za Wolfsburg a zažil asi nejhorší sezónu své kariéry. Nejenom, že se mu nedařilo na hřišti, nedařilo se mu dokonce ani v osobním životě. Kolikrát byl zachycený při gamblingu, dokonce byl obviněný z krádeže. Ve Wolfsburgu dostal poslední šanci, ale o několik měsíců dříve byli všichni nejistí ohledně jeho jídelníčku. Jednak jedl nezdravě, ale především měl u jídla hodně zvláštní úchylku. Nedokázal si dát totiž jakékoliv jídlo bez toho, aby k němu neměl nutelu. Ke všemu si prostě musel namazat nutelu. Představte si, že vidíte, jak si dává váš spoluhráč na fotbale řízek a k tomu si maže nutelu. Šílená představa, ale taková byla realita. Když to zjistil jeho trenér, tak ho nejenom vyhodil z prvního týmu, ale zároveň dostal pokutu 28 000 euro. No a samozřejmě chybět nesmí ani velký Cristiano Ronaldo. To, co ale Ronaldo dělal jednu chvíli pro svůj růst svalů, bylo absolutně šílený. Byl to hubeňour, který se snažil nabrat, ale ani v těch nejlepších restauracích mu nedokázali vyhovět. Proto se rozhodl si najmout vlastního kuchaře. Každý den jedl 6x to stejné jídlo. Kuřecí maso, rýži a brokolici. Během dne tohle jídlo snědl 6x. 6 porcí stejného jídla. Naprostá šílenost. Každopádně to je dneska jeden z důvodů, proč Ronaldovi bude 38
ale vůbec na to nevypadá. A hlavně vůbec nevypadá, že by jeho kariéra měla končit. Právě naopak, vypadá, že by měl hrát na nejvyšší úrovni ještě několik let. Vzhledem k tomu, jak se o sebe stará, to ale není zas takový překvapení. Ale nebojte se, ani Ronaldo není robot. Sice je ve své dietě téměř perfektní, ale i on má svoje mouchy. Především kvůli malému Ronaldu juniorovi. Ronaldo se svým synem totiž miluje večery v domácím kině, během kterého si dají pizzu a zmrzlinu. Každopádně je to Ronaldo, takže jakmile jeho syn jde spát, tak si po cheat mealu dává Ronaldo ještě extra workout, aby to spálil. Dalším zajímavým hráčem je Sergio Ramos. Dneska už hráč Paříže, ale když měl Ramos 17 let, tak to byl hubeňůr, kterému nikdo nevěřil. Z hubeného pravého beka se stal postupem času nabušený stoper, se kterým jste opravdu nechtěli vletět do souboje. To však kvůli speciálnímu tajemství. Nebylo to nic světového, pouze si začal nakupovat sám. Jelikož nakupování nesnášel, tak si nakupoval alespoň zdravé věci, aby se stal nejsilnějším stoperem na světě. Zdá se to zvláštní, ale i takováhle maličkost vám může změnit kariéru. A to, že nesnáší nakupování, tak se v tom zkrátka udělal návyk, aby to k něčemu vedlo a aby si jednou za to mohl poděkovat. I Ramos má ale svoje tajemství a jídlo, na který nedá dopustit. Každý 2 týdny si dá takzvanou čokoládovou pauzičku. Zkrátka miluje čokoládu a jednou za 14 dní si ji vždy dopře, a to ne v malém množství, ale dá si pořádný čokoládový lázně. Dalším naším mužem v tomhle žebříčku, nebo spíš v tomhle souboru hráčů s jejich zajímavým jídelníčkem, je Robert Lewandowski. Jeden z nejlepších útočníků současnosti a dalo by se říct i jeden z nejlepších v historii. A jednoduché to právě neměl ani Robert Lewandowski. Jeho rodiče byli profesionální atleté, takže i na něj vyvíjeli už od dětství nátlak, aby i Robert uspěl ve sportu. Ale byl tu jeden problém. Lewandowski byl sice vysoký, jenže extrémně hubený 17-letý mladík. Jenže Leva se rozhodl pro kompletní změnu života. Chtěl se stát profesionálním fotbalistou a začal experimentovat s dietou a spánkovým režimem. V roce 2013 ale přišel nejšťastnější okamžik jeho života. Byl to totiž rok jeho svatby a jeho manželkou nebyla jenom krásná žena, ale zároveň také atletka, která byla ve světě známá jako fitness guru a expert na spaní a stravu. Kvůli tomu Lewandowski skončil s alkoholem, sladkostmi i fast foodem. Kompletní změna životního stylu. Za ty roky prošel Leva brutální obměnou a dnes patří k nejsilnějším a nejvíc nabušeným útočníkům na světě. Dalšího hráče nebudete znát. Jmenuje se Inoha, ale zkrátka tohle je největší král celého žebříčku. Japonský fotbalista za svou kariéru vystřídal 9 fotbalových klubů, ale díky své kariéře se známým rozhodně nestal. Celebritou se stal až po kariéře, jak se říká, to nejlepší nakonec. Když totiž fotbal vyměnil za zmrzlinu a stal se profesionálním ochutnávačem zmrzliny. Zkrátka Masahiko Inoha je velká legenda a když si příště budete dávat zmrzlinu, tak kdo ví, třeba ji ochutnával právě tenhle fotbalista z Japonska, no, respektive bývalý fotbalista, který se momentálně živí jako zmrzlinář. Vy mi dejte vědět do komentářů, jestli byste se radši chtěli živit tím, že ochutnáváte zmrzlinu, anebo hrajete fotbal. Finančně byste dostali stejně a dejte mi vědět, co by pro vás bylo zajímavější, nebo co vy byste chtěli víc, po čem vy byste víc toužili. Pro dnešní video je to všechno. Je to první video tohle druhu, budu se snažit takovýchhle videí dělat víc. Zajímavosti jak o fotbale, tak i o mimofotbalových věcech. Takže mi dejte určitě vědět do komentářů, o kom nebo o čem byste chtěli video příště. No a já se na vás těším. Dejte mi odběr, like tady na YouTube, sledujte mě na Instagramu nebo na TikToku. Všude různý content, všude zajímavý content, je to zábava, je to sranda. No a nezapomeňte samozřejmě ani na Chill Talk podcasty. Pro dnešek už je to všechno, takže se mějte přesně tak, jak chcete a nezapomeňte, žijte život.